Když jeden evangelický kazatel už před 10 lety kázal na tento text, tak říká, těžko se tam hledá ta evangelní zvěst. A přece tam je, protože je tam zmíněna spravedlnost a láska k Bohu. He krizis a agape tu theu, tam podotýká v tom kázání. Spravedlnost. Spravedlnost, o kterou máme usilovat. Máme usilovat o spravedlnost, která není pokrytecká. Máme usilovat o spravedlnost, která není povrchní. Máme usilovat o spravedlnost, která vychází z Boží spravedlnosti. O té jsme také slyšeli v prvním čtení. Boží slovo dnes nevyhrožuje. Boží slovo říká, že spravedlnost je vysoká hodnota. Stejně jako láska Boží, která touží po spáse člověka. Syn člověka nepřišel svět soudit, ale přišel ho zachránit. To je láska Boží. Ale láska Boží není nepravdivá. Prostě nemůže přehlédnout hřích, nemůže přehlédnout odpor k pravdě. Láska Boží je pravdivá. Kéž bychom tyto dvě hodnoty si je uchovali v životě. Touhu po spravedlnosti a touhu po lásce vycházející od Boha. Pak se budeme varovat toho kvasu farizejského, jak nám to připomíná Ježíš. Pak nebudeme zákonničtí, nebudeme lpět na hloupostech, ale budeme usilovat o to, aby každý člověk byl zahrnutý touto láskou,